Jak by měla vypadat minimální mzda? Mají v aktuální situaci firmy přidávat? Jak budou odbory úspěšné? A jak jinak pomoct lidem v dobách vysoké inflace? Tak to už jsou témata pro ekonoma a poradce premiéra Štěpána Křečka a také pro Víta Samka, místopředsedu Českomoravské konfederace odborových svazů. Tak pojďme na to. Tak a dvojice hostů už je se mnou ve studiu, já s dovolením začnu Štěpána Křečka, pěkný večer. Dobrý den. Tak my jsme tady slyšeli pojmy jako minimální mzda a průměrná mzda. Minulý týden se objevil pojem další a to je mzda takzvaná důstojná. To je něco, co podle platformu pro důstojné mzdy vlastně určuje hodnotu, kterou bychom všichni měli ve své peněžence a v tom obnosu, jak si mít, aby jsme žili důstojný život. Konkrétně se pohybuje na 40 912 korunách v Praze, v okolní republice o něco méně. Pane Křečku, co nám tahle částka říká? V zásadě je to teoretický výpočet, který nám říká, kolik bychom měli pobírat, aby náš život byl důstojný, abychom mohli poplatit všechny běžné náklady, které v měsíci vznikají, abychom si mohli i odložit trošku peněz na horší časy, aby ten náš život byl takový, že nebudeme muset počítat každý den korunu ke korunce. Takže já v zásadě si myslím, že ten výpočet je teoreticky správně konstruovaný a že skutečně lidé, kteří pobírají kolem těch 40-41 tisíc korun měsíčně, že pak ten život v naší zemi je důstojný a že se pak v naší zemi dobře. Tak a já připomenu a vítám tady v tu chvíli také Víta Samka. Pěkný večer i vám. Dobrý večer. Že na tu částku, která se označuje jako adekvátní, dosáhlo letos oproti loňskému roku zase o něco lidí méně. Konkrétně je to 800 tisíc lidí, kteří se jaksi pohoršili. A ty zpracovatelé těch dat tvrdí, že situaci by mohly vylepšit odbory. Tak pane Samku, jak to vidíte? Myslíte, že mají lidé šanci sáhnout si na lepší mzdy? No, mají šanci, pokud jsou v odborech. Já to musím říct na základě tvrdých dat. Jestliže lidé jsou v odborech a kolektivně vyjednávají o mzdách, pak dosahují o 15-17% vyšší mzdy než lidé, kteří v odborech nejsou a kteří se smíří s tím, co zaměstnavatel dá sám od sebe. Je to poměrně logické. Jedli tlak, tak tomu tlaku se ustupuje. Tlak na zaměstnavatele buď prostřednictvím odborů nebo tržní. Obě dvě tyto tlaky způsobují potom nějaký pohyb, pokud jde o mzdy. Ta čísla, která jste uváděla, jsou realistická. Říkají třeba na bydlení 12 800, na potraviny 7 400, na dopravu 2000 korun, zdraví hygiena 1500, čili když to vezmeme, tak jsou to opravdu realistické sumy, která většina obyvatel v České republice vynakládá pro tyto účely. Bohužel pro významnou část obyvatelstva jsou v dnešní době nedosažitelné. Právě z důvodu toho inflačního vývoje, který tady byl, v důsledku toho klesá reálná hodnota mest velmi výrazně, lidé ztrácejí na svých mzdách, část zaměstnavatelů to plně kompenzuje. Máme takové případy z odvětví, které jedou, protože ekonomika v České republice prochází tou krizí tak, že někteří velmi vydělávají, jiní velmi prodělávají, pro některé je to existenční propast. Takže tady je třeba teď diferencovat a stát by měl diferencovaně pomáhat těm skupinám přežít, abychom se rychle vrátili do normálních časů s normální hodnotou mest a tedy i normální výší minimální důstojnosti. Děkuji, jsou to mi příklady, které jdou jaksi opačně proti tomu trendu, ale k tomu se záhy dostaneme. Pane Křečku, já se teď zeptám obecně. Je teď doba na to, aby si odbory, když to řeknu velmi lidově, duply? Já si myslím, že ano, že skutečně je potřeba, aby rostly mzdy v naší zemi, protože ta inflace se skutečně utrhla z řetězu a jestliže by lidem nenarůstaly mzdy, tak by skutečně ten propad životní úrovně byl drastický. Zároveň pardon, ale proč dodává, tedy často i od vás a dalších kolegů slýcháme, že více peněz v oběhu a v peněženkách znamená vyšší inflace. Zároveň ale dodávám, že ten růst mest nemůže kompenzovat úplně celou inflaci, protože potom bychom se dostávali do mzdově inflační spirály, protože tím růstem mest bychom vyvolávali nové inflační tlaky a byl by to nekonečný boj. Takže musíme ty mzdy navyšovat, abychom část té inflace
odmazali z pohledu lidí, ale nemůžeme tím růstem mest odmazat celou inflaci, protože potom bychom vyvolali nové inflační tlaky a byli bychom na začátku řešení toho problému. Ale skutečně není možné, aby celá inflace dopadla na bedra lidí. Pane Semku, ještě než použiji konkrétní příklad, tak jak z toho ven? Jak ven tady z toho schizmatu zkrátka inflace? Štěpán to popsal dobře. Vývoj České republice není tak negativní, jak by se na první pohled zdálo. Ukazuje se, že produktivita práce v České republice předbíhá mzdy. Předpokládám, Štěpáne, že souhlasíš. Ta čerstvá data o vývoji produktivity práce v České republice ukazují, že mzdy rostou méně než produktivita. To znamená, je tady potenciál růstu mezd, aniž by škodil z hlediska toho aspektu inflace, který je. Ten aspekt inflace, to je problém, kdy vyzýváme všichni, ale teď už všichni, včera jsem četl, nebo dneska ráno vlastně článek profesora Klause, bývalého prezidenta republiky, předsedy vlády, který vyzývá vládu, udělejte pro boha něco s inflací, protože to je ten zakopaný pes. Všechno ostatní potom se už dá snadno vyřešit, když potlačíte inflaci. A není pravda, že je to jenom solo úkol pro Českou národní banku. Je to úkoly pro českou vládu a ta má ty nástroje, kterými může tu inflaci ovlivnit. Takže z našeho pohledu, jestliže se vláda zaměří ne na to, aby sundavala důchody důchodcům, ale aby řešila problém inflace, který je primární. Když vyřešíte problém inflace, nemusíte řešit jako ministr Jurečka, jak snížit valorizaci mimořádných důchodů, protože na ten stav nedojde. Inflace bude nízká. V důsledku toho nenastane potřeba mimořádného zvýšování důchodu. Takže z našeho pohledu je to teď v rukou vlády. Pan bývalý prezident a premiér vyzval současného premiéra, aby se rychle vrátil ze svých asijských cest a vrhnul se na aktuální řešení problému inflace v České republice. Na stranu druhou, když se bavíme o těch mzdách, tak to spíš bude úkol k řešení jednotlivých firem. A já zmíním, že například Škoda Auto minulý týden oznámila, že zvedne platy v tarifech od 10 až po 25%. Souhlas, ano. Zároveň v situaci, kdy ale tržby Škody Auto klesají, museli upozadit některé vlastně jaksi výrobní montáže v tom minulém roce, tak mají příkladem další firmy, respektive mají tento trend následovat další firmy. Ale podívejte se, firmy pracují v tržním prostředí. Tady se Štěpánem asi budeme souhlasit. A jestliže pracují v tržním prostředí, tak to tržní prostředí se týká nejen těch surovin a materiálu a vstupů, ale týká se i té pracovní síly. A samozřejmě řada zaměstnavatelů ví, že pokud nebude zvyšovat své mzdy, tak přijde o své kvalitní zaměstnance. Oni nebudou čekat, ty odcházejí jako první. Jakmile zjistí, že jejich firma je velmi liknavá, pokud je o zvyšování platů v situaci, kdy si to objektivně dovolit může, pak ti lidé opouštějí loď a přecházejí tam, kde ta nabídka mzdy je vyšší. Vidíte to dnes a denně v řadě případů, kdy ty lidé to zaměstnání mění. A to je důvod, proč tyto zejména velmi silné, kapitálově silné firmy to dělají. Oni zvyšují plat jako investici do budoucna. Oni vědí, že ten vývoj negativní snad nebude trvat věčně, když i dneska vláda i Česká národní banka říkají, že příští rok se budeme blížit inflačnímu cíli 2%. Pokud to je pravda, pak znovu říká, mýlí se ministr Jurečka, když se řešit mimořádné valorizace za inflačního cíle 2%. Je to zcela zbytečná agenda a současně pro firmy je to signál, ano, můžete investovat do lidí, protože bude zase šance na normální ekonomický růst firem.